Přišlo to poštou jen pár týdnů po 11. září. Nové teroristické útoky. Dopisy se smrtícím práškem způsobily v roce 2001 ve Spojených státech hrůzu a paniku. Když jde o bioterorismus, teroristé nejsou ti, u kterých byste to čekali. Kdo z toho má prospěch? Kdo měl motiv? Obchodníci s antraxem. V neděli ve 21.30 na CS History.